Vaška! Počkej, počkej! To víš, problém s prostatou. Co jsi říkala? Já tě neslyším, zopakuj to! Cože to? Prosím? Co jste to říkala? Dneska tam je zima! Co jsi říkala? Dneska tam je zima! Co jsi říkala? Já jsem si zapomněla sluchátko! Vezmi si ten kabát! Ahoj, Jeminko! Ahoj, dědo! Jak pak se máš, Sáro? Já jsem Denisa! A co je pak to ten Sáro? Pace bo-o-ok! To si děláš srandu. No co? Za mě to nebylo! Ahoj, dědejko, já jsem měla ve škole! Ale jo, dobrý. Co to máš na těch nechtech? Za mých let to nebylo. Já jsem pasla husy. Děláš si srandu? Je minus 10 stupňů a ty máš jenom ten krátký rukav. Vem si kabát a šálu a mazej! Ale to je taky in, jako musím přece jít s davem, ne? Nemůžu chodit pozadu. Co to máš na těch uších, chuligáne? Ale babi, to je dnešní muzika, ježíš. Poslouchej. Jo! Milá vnoučátka, dívej, co jsem ti upletla a tobě upletu příště růžovej. Díky, babi. Beátko, Beátko! Ano, dědečku? Skočíš mi do penáče? Už tam jdu. No Marečku, ty jsi nám teda vyrostl. Nemám ty bíle. A, to jsou. Babi, děda, přišla jsem vám představit svého kluka. Ty, a není nějaký malý. Tolik hezkých kluků chodí a ty si vybereš takového chulí dána. Co to nechají ty malý haranči? Tady prostě za mých mladých let nic nebývalo. To za mých mladých let na chodníku bývaly čistě.